Klárko a Jiřo, protože jste se rozhodli, že vstoupíte do sňatku manželského a vím, že se milujete už dlouho, tak vám moc přeji, abyste v tom vašem životě byli šťastní a spokojení. Nechci tady říkat takové ty klišé jako hodně štěstí, málo pláče, do roka 2 kudrnáče, stačí jeden. Milá Klárko, tímto ti dnešním dnem předávám našeho syna Jiříka. Myslím si, že jeden klad, takový ten nejdůležitější klad do života, má Jiřa a má ho i Klárka. A to je, že jsou schopni hlubokého citu a tou je láska. Takže to jako vidím jako takový ten nejdůležitější předpoklad pro to, abyste oba dva mohli být v životě šťastní. V životě každého člověka je touha být někomu blízkým, porozumět si s ním, poradit si v životních situacích a být ve společnosti toho druhého opravdově šťastný. Vám se to podařilo. Našli jste jeden druhého a jste jistě plní očekávání, co dalšího vás na vaší pouti čeká. Táži se vás tečno, nevěsto, zda vstupujete dobrovolně do manželství se zde přítomným ženichem, panem Jiřím Heřmanem. Ano. My vám přejeme hodně dětí. Hrozně to uteklo a jdu se opít.